Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video z Monopoly alias Business Tour. A dneska si tedy zahrajeme ten fantasy turnaj. Takže se podíváme na možné výhry. A jak se koukám tady na ty tři čtyři, tak vypadají hrozně dobře. Tady ta postava taky nevypadá špatně. Páni, super výhry bych řekl. Tak schválně, jestli se mi poštěstí tak, jak minule. Já si zas hodím svoji postavu a jdeme hrát. Teď počkáme jenom na hráče. Takže hráči se připojili a já to moc nadějně nevidím a hraju poslední, co s tou hrou je, už to... Ne, já zase začínám poslední, to není možný. Vole, co to je za ptáka? Ty vole, vůbec jsem si nevšiml, no? Milán, no, ale ještě, že to není tady v té okrajové části. To je jediný dobrý. Ale to platí, ty vole, nechtěl bych. No a kam jdu já? Šangaj! Ta se vyplatí. Vyplatí se investovat. Tak. Ty vole, už jsem se lekl, že trefí Berlín. Už jsem se reálně lekl. Ten Berlín bude můj. Tak házej ty opeřenče. Oh ne, tak to se nestalo. Tak to bych solidně nechtěl. Tak házej. Hamburg, fajn, že můj bude Berlín. Aha, on ještě háže, sakra. Ale ne, to bude drahý. Tak jak jsem řekl, Berlín bude můj. Vím, že jsem použil gadget, ale já to fakt potřebuju, ten Berlín. Tak, pok, nevadí. Tohle ať si odkoupí, tohle nechci. Sydney ať si odkoupí někdo z nich potom. O to nejevím zájem, ale na pláž bych mohl jednu skočit ještě. Taky by to nebylo špatný. To má zbraň nebo chlast? I zbraň tam má. OK. Tak házej. Nice, super. A šance. Super. Výborný, ty vole. Super, tak ať skočím na Berlín, ne? To by bylo asi nejlepší. Nehodí tam ten meloun, že ne? 800 tisíc, taky bych to tam neházel bych to tam, bych tam hodil jenom max těch 600 tisíc. Víc se tam ani celkově první kolo se to nevyplatí kupovat. Tokio s Osako, teda Humpolec s Osako, pardon. Tak, New York. A kam poletí ten modrej? Pokud nebude blbej, tak poletí, kam letěl? Las Vegas, super. Tak. Tak si to tam postav a pust kostky, hodnej. Já tam zrovna skočím, chápeš? Platím dvojnásobný nájemný, wow, netušil jsem to. Ale já to nechci. Zbytečná investice, tady ten Madrid. Aha, dobrý, tak to odpojil zrovna tady ten zelený, super.
Já nechápu. Jo, dobrý, neodpojil, jen mu to spadlo. Super, nice. Tak ten papagáj je úplně vypatlaný. On uvalí všechny poslední peníze, co tam má, ty vole. No, já, teď by byla super karma, kdyby skočil na humpolec. Tak ty draho. Ty vole, 1,2 míče, no tak. To je hrůza, ten Las Vegas. Tak a já musím pomalu šetřit, protože přede mnou začínají být zase bomby. Ne, ne, on prostě skočí na Řím, nebo on. To není real tady toto. 210, 380. Vyplatí se. Co to je za kostky? To jsou hustý kostky. To chcu. Jo, dinosaurus. Aha, to jsem taky nevšiml. Já myslel, že to nějaká obyčejná postava. Ta základová, ale... Yes! Já věřím, že mi skočí sem místo Berlína. 840 tisíc, pěkně. Teď by mě to mohlo vrátit do hry, když mi tam někdo skočí. A nebo mi to vezme. Jivale, drž hubu, Gmaile. Tak. To jste neviděli? Já věděl, že to tam mám dát! Vyplatilo se, yes! Hodně dobře se to vyplatilo. Ty vole, bus byla Paříž! Ježiš, tak to se nestalo. To se nestalo. Tak a teď mi trefí ještě Berlín, prosím. No nebo Řím, taky není špatný. Ty vole, ale já věděl, že to mám, já, dobře, že jsem to dal na ty Benátky. Yes. No, tak super, ty vole, on si to teď vezme zpátky, vole, já mu tam skočím, ne? Ty vole, 1,8, to je peněz jak želez. Au, to zabolí, to hoď, tady to hodně zabolí. Tak já se radši pojistím šance. Měl jsem to tam nechat. Takže teď ten červený půjde na šrot. Ty vole! O, já věděl! Ty vole, já mám víc štěstí než rozumu. No ty vole! Tak to jsem nezažil. Počkej, je tady nějaký. Tak to ne, ne. Tak ten mě teď musí nenávidět. Dobrý, ale kupuje si další město. Možná, pokud na to teda bude mít. Ty vole. Ale já věděl, že se to stane. Já věděl, že když to nevypnu, tak na to půjdu. A na Madrid, ty vole. Tak ty drobásky si nech. Jako, s tím já problém nemám. Super, tak teď to zase bude jinde. Nice. Ježiši. Já bych to dal upřímně do Londýna, ale... OK. Ten červený tu mezi náma dlouho nebude, nebo růžovej. Ten tu dlouho nebude. Jo, tak hotel, OK. Tak má pojištěný první město, já si co nejdřív musím pojistit ten Berlín. Já říkal Berlín. Německo, ne Itálii. Tak teď Berlín. Ty vole, to není možný. Reálně, já šel teď po třech jeho městech. Já jsem trefil Madrid,
potom Řím a nakonec ještě Londýn, ty vole. Ah, to zabolí. Já si přeju, aby ten červený reálně skončil. Já si to přeju. Protože ten musí být tak nasranej tam za tím mobilem nebo počítačem nebo za čím to hraje. Oh. Skoč si na Pog. To není možný, ty vole. Já držím hubu, já už prostě držím hubu a nebudu se nikomu vysmívat. Takže já ty prachy teď jako dám, nebo jako co? Ty vole, to není možný. O jo, oni mi všichni nadupovali, abych jim to teď rozdal, ty vole. A ta moje karma, už to začíná. A ten papagáj se ještě rozjede, ne, ty vole. A abych měl přestat mluvit tak prostě, protože to pípání není to zrovna nejjednodušší. No, tak jsem mu to zaplatil, já mu to odkup za moje peníze, jasný. Živí, to je moje! To je moje, vole, to jsi neměl odkupovat, tak ty jsi to posral. Já se zase nevidím, a šance, že já ti to rovnou zničím. A nebo půjdu na start. A hodím ještě jednou a skočím tam! Já si to beru zpátky, vole, mě to je já si to beru zpátky. A hodím si tam hotel, abys mi to nevzal. Je to moje Šangaj, moje. Dobrý start. Háže kocko. A rovnou na Milán, oh ne, to bude drahý. Tak kolik, 600? 450. 600 by bylo při hotelu nejspíš. Tak tam v těch 600. Bude tam o trošku víc než 600. Jenom jakoby nepatrně a... Proč Madrid? No to je jedno, ale 630 na Madridu, já jsem tam snad v životě víc neviděl ani. Super, tak Dubaj je moje, jo? Tu mi nechte. Wow. Hodit. Yes. Tak tam hodíme dům 3. 540 tisíc, super. Ale tak je to teď město na ráně, já si tam musím hodit co nejdřív hotel. Protože to tam potom bude stát 990 tisíc a nebude to, nejde, nebude to zničit. Yes, bráško! Tak co půjde dolů, Grenada? Ne, Bali jde dolů. Mohlo jít dolů Chicago, jako neříká, neříkám nic. Ne, Chicago dolů nesmí jít. Nesmí. Chicago dolů nepůjde ani za nic. Super, tak já poletím na Berlín, jako já to tam chci mít zabezpečený, to Německo. I když jako, no, na odkoupení ne, ale spíš na to zbourání by to byl potom problém. 1,3, ty vole. Tak tolik jsem tam snad neviděl a ona to zase nemá. Tak už prodej tu Paříž, stejně tam nic. Stejně už je to nezachrání. Tak házej, ty vole, prosím, ne šanci, prosím. Oh, takže já letím na Berlín. Si to zabezpečit. 250 tisíc, ale jako, sice je to mastný, ale vyplatí se to. 990 tisíc. A teď bych tam měl ještě monopol. To by stálo pěknou bombu. Dobře, jsem si myslel, že to fakt odkoupí. Tak tohle jsem neviděl. Tak on dal úmyslnej. Jo, on dal podle mě už úmyslnej. Ne, nedal, dobrý. Ale prodal to všechno. Super.
Tak teď si koup granadu a začni vydělávat tam. Světový turné, co je dneska? Ale mám sice málo nemovitostí, ale štěstí mám hodně moc. Ale ne, já už vím, co zničí Benna, tak Benátky ryb. What? Super, ještě, že nejsou ryby Benátky, ty vole. Takže já letím zase na Benátky. To zabezpečit. Před monopolem. 50% sleva, ne. Takže Benátky. Takže švech tam hotel. A já mám z 959 tisíc. Nice. Kolik to tam stojí? 385 tisíc. No nic moc, ale dá se to. Dá se to. A ten papagaj si jako tu zbraň drží proč, aby se potom při bankrotu mohlo odstřelit? Ty vole, že já radši nedržel hubu. Tak co, má na to nebo jde pryč? Nemá na to. OK. Takže skončil. U něho jsem teda nečekal, že skončí. Mimo hotelu. Já už mám jenom hotely. Až na Sydney, ale to nikdo nechce, takže... Yes, bráško! Ale do... Nebudu to... Nebo jsem asi mohl, ale ne, tu bych potom riskoval hrozný bomby, ne. Dobře jsem už... Ale proč... A jo, pro Madridu je hotel, jasně. Neodkoupil to, to už jako... Se mnou to válka není, jako co si budem. Já to měl odkoupit, já idiot! Ale on má teďka 2 miliony na účtě, to se mi vůbec nelíbí, vůbec se mi to nelíbí. Dobrý, tak už tam nemá 2 miliony. Nice. Ty vole, co je, dneska s tou hrou já mám normálně víc štěstí než rozumu. Chicago, super, tak já letím na New York. A mě se líbí, že furt po něm můžu házet to rajče. To je super. I když je zbankrotovaný, tak já to rajče po něm hodit můžu. Nice. Sevilla. Pog. A ztracený ostrov, tak z toho už asi nevídeš. Že dobrý, mám milion, bráško, a už ho zase nemám. Vyplatí se to. Hodně se to vyplatí. A Osaka. Ty vole, monopol má. No, tak to se mi vůbec nelíbí. Líbilo by se mi víc, kdyby vzal Benátky a následně Berlín a řádkovej monopol. Shit. Skočte mi na Berlín, ať se vrátím back to the game, ale ne Milan. Když se zastavil v Itálii, mohl si do Benátek, tam je prej nádherně, co jsem slyšel. A nebo třeba Sydney, aha ty máš, aha, tak Sydney, 10 000 bych dostal. Super. Vážně super. Ne. Já se pojistím. Ty vole, super jsem se pojistil. Reálně. Normálně, jo! Ty jsi normálně zapomněl potvrdit. Reálně mi spadl šutr ze srdce. Ještě na Bali si skočí. Bog. Takže... Kam ještě? O, Chicago, a nemůžete skočit už na moje město taky někdy, krucinál.
já skáču vám na města a jako nějaký potřebuju donaty. Tak jenom malý finanční injekce, nic víc. Ale já je potřebuju na rozdíl od vás, ten má ten 1 114 000 a ten, no už sice půl míče, ale kolik má sakra nemovitostí. Šance, věnujte město. Ale do p***. No takže New York RIP. Nebo budou zápasy ty dva, jo dobrý, budou zápasy ty dva, uf. Ale váhal, váhal nad čím. Já jsem idiot. Že já to radši nenechal bej. Sakra. No dobrý, ale pár sekund, takže já jsem na třetím místě, protože toho mám absolutně nejmíň. To může rozhodnout celou hru. Fakt, že rozhodlo. Ale já jsem nečekal, že budu od nich takhle blízko, jenom o milion. Takže já myslím, že celkem, no, mohlo to být lepší, jako co si budem, ale taky to není nejhorší. Takže tohle by dneska z Monopolu mohlo být všechno. Já se s vámi loučím a adios.